Bubble Trouble je hra na Lynx. A jsem zvědavý, jestli to bude mít něco společného se hrou Bubble Bobble, anebo to bude jenom prostě něco s bublinama. S bublinama to něco bude a jako Bubble Bobble to nevypadá. Což je teda škoda. Takže předpokládám, že to bude něco logického. Máčkneme A nebo B. A hele, to nevypadá logicky. To je nějaký ufounský. No tak teďka babka zakouzlila kachničku a ta ovládne svět, ne? Já jsem ta babka, jo. Jsem babka v bublině. Jo, tohle mě tady asi žere. Žere mě to? Jo, něco mi to žere. Ježišmarja. Počkat, já můžu házet bubliny. Jo, směrem kam chci. No, je to strašně rozjížděcí teda. To je taky zlý. Tady je všechno zlý. Dobrý, už mám 200 korun. No, bodů. Tohle mi připomíná nějakou hru. Myslím, že na C64 jsem to hrál. Akorát, že to bylo s raketou a mělo to gravitaci. A bylo to hrozně těžké. No, já jsem skoro mrtvej. Ještě mám 3 báby. Počkat, co je tohleto tady vlevo? To nemůžu asi... Já nemůžu ani zastavit. Patrně nejde. To se asi otevře někdy jindy. To vypadá jako takový otevřitelný. A nemám tady třeba mapu. Pauza. No, vypadá, že ne. No, něco střílí na levo. Ježiš, to je strašně rozjížděcí, je strašně rychlý. No, no, mají nestih vystřelit. A počkat, já můžu dělat ještě házet bomby druhým tlačítkem. To můžu nekonečnou. Jo, k čemu to je? Počkej, když to hodím sem a spadne to na zem. Ježiš. Já chci pryč od něj a jediný, co se stane stoprocentně, je, že jdu k němu. Jak to, že ho to nezabilo? To se nedá ovládat. Já chci vidět, co to udělá, když to dopadne. Prostě to jenom blikne a hotovo, no, tak to... Jo, ale ta ovládatelnost, počkej, já bych mohl jít nahoru, když už jsem tam šel, že by tam možná... A tak já půjdu jinam. Kdyby se to aspoň od těch zdí neodráželo. No, tady přijede koule. Já musím rozkuchat. Což ji ani nerozkuchám, jsem ji netrefil. No, tak zkusím jít sem. Ale celý to prostředí je animovaný. To je taky zajímavý. No, zabil jsem ho a hned jsem vlítnul do dalšího. Ten ale není naváděcí aspoň. Žiju. A půjdu sem. Ty vypadá bezpečně. Tyhle ty nepřátelé se nechají zabít. Ne. Nahoru. Zabít. Tak. Tady se něco odráží, to mě zabíjí. Jasně. No, tak vnitř... Sakra. Taková animace. To bylo všechno. Tak já koukám, že se nedostanu asi ani z prvního levelu. Zmáčkni restart. To neznám takový tlačítko. Co má být? A tlačítko A, B. Potom start. Pak tady mám nějaký select možná. A ještě boční další dva. Ale to není restart. To se musím podívat, jaký jsou tady tlačítka. A, B... 1, 2... A počkat. S, D. Jo, D. Možná D to bude. Ne, D to taky není. S, D. Potom Enter, Start. Anebo změnit ovládání, zrychlení, ukončení. No teď nic, žádný jaký tlačítko není. Co s tím budu dělat? A to nespustím. Šipky. SD. Jsem si možná předělal to ovládání. A to asi blbost. Možná to musím spustit znova? To je divný. Máčkně restart. Divný. Tak spustí.
Uvidíme. Tam bylo něco o option 1. Možná jsem si to dal na extra hard. Hele, vpravo dole nějaká myš. Dobrý, tohle můžu přeskočit. Sebrat 4x z. Takže já půjdu dolů. By to bylo aspoň menší, abych trošku někam viděl a mohl se nějak jako zaměřit na něco. No, 200 bodů. Stačí držet, aha. To budu furt střílet. Ale ty bomby, co házím dolů, ty musím mačkat. Tady nějaký velký prostranství. To se mi nelíbí. Nový nepřítel, ale není naváděcí, vypadá to. Zřejmě chodí náhodně a to mě taky zabíjí. No, asi to tam nebudu zkoumat. Já půjdu sem dolů někam třeba. Jestli to někam povede. Bych se rád dostal aspoň do druhého, ale tady s tím ovládáním. Šipka nahoru. To asi power up. Dejte to sem. Energie. Aha. Tak. No, tohle je naváděcí parchant. Ono se to za chvíli zastaví, ale já jsem přestal hejbat, když jsem byl dole a zastavil jsem se až tady. No. To je šílený. No, lepší se nerozeběhnout pořádně, jinak to pak neubrzdím. Hele, první z, dejte mi to. Oh, ok. Takže ještě tři. Tohle je slepý. Takže víc mi to tady nedá věcí. To bych mohl dát. Jestli jsou ty levely pořád stejný, tak bych se to mohl naučit. A jít potom najisto tam, kde jsou ty věci. No, tohle nemám rád. Jak to, že po mně teďka nejde? Já jsem si vždycky myslel, že on je naváděcí. Ale možná byl daleko. Teďka, takže mě ještě nezmerčil. Je to takhle rozjížděcí pro boha, kdyby to bylo normálně ovladatelný, tak by to šlo. Ale zatím žiju. Tamhle nahoře jsou, ale životnost, dobrý. Ono mi to ubralo. Ne, neubralo, to se mi zdálo. Takže já pomalinku, já chci pomalinku. To odráží do všech stran. Takže takhle šikmo ho zabiju. Asi bych měl využívat to odrážení od zdí. Ale životnost. To už bych tam mohl nechat. Jo, aha, ono tady nic jeho není. Dobře. Takže tady to můžu trošku rozjet. Tady budou zase ty molekuly, nebo co to bylo. Nebo atomy. Au. Biju. Co to ještě naučím? Se podívám doprava. Ne, jsem měl ho zabíjet furt dál. A tyhle nejsou moc nebezpečné. Teď jsem konečně v prostředku, tam jsem se chtěl dostat a furt mi to nešlo. Jo, životnost si vemu. Potřebuji hlavně tu molekulu, nebo ten atom zabít, ten je nebezpečnější. Tohle bych mohl zabít bombou, no to kuka moc účinný není. Co ty tady chodíš dole? Tě zbombarduju. Už je mrtvej? Není. Už asi je. No tady byly jenom energie, ježiši. Já potřebuji sbírat z... Co je tohle? Nějaký průchod. Vypadá to jako průchod, ale... A nejde to. Tady nahoře to bylo slepý, takže já se musím vrátit. No. Tak dobrý je, že mám životnost. Já se netrfím ani do takového vchodu, který je velký jak celá obrazovka. Z toho hrozně odráží. A teďka já musím zpátky nahoru, jo. No, tady jsou dva vchody, já nevím, kterým jsem přišel. No, tímhle asi ne. Au, už mě to žere.
Asi asi tam prostě ne. No, konečně. Už je to asi mrtvý. Že by to chodilo tak daleko. Co to je? Nevím, ale jsou to nějaký bomby, které se mi vůbec nelíbí. Au. Doufám, že na mě hází ten nepřítel. Tady je zase tenhle divný průchod. A není tady nic. Tak tady byl jenom ten bombič. Teďka už je tady jediná cesta asi tady. Takže se vracím. Už vůbec ani nevím, kde jsem začal. No tam se nedá trefit ani. Sakra, něco mě hryže do nohy. Tak vlez jsem z nějaký postranný děury. A vlezu do další postranný děury. Ale do... která je vpravo, no. Tak a jeden úplně začátečnický nepřítel a sebere mi všechnu životnost. To je zase ta taktika, že vleze do mě a já s ním nemůžu nic dělat. Nic to, aby o mě bouchnul, když už. Prostě, nebo počkat, to vemu tady po kraji, později. No, no, ale počkat, tyhle ty... No, to jsem přesně nechtěl se tam rozjet. Já jsem tam chtěl namířit a střílet tam. Doufám, že jsem tady teda. Tamhle ale chodí nahoře věci. Takhle, že půjdu tudy dolů. Je to správná cesta, doufám. Nejdu někam jinam. Takže tady už není. Že bych ho zabil na dálku. Nebo jsem ho zabil už předtím. Někam to vede. Já jsem přišel zpátky, ne? Tady je ten druhý vchod? Vlastně. Ježiši. Tady tudy jsem se přece vracel. A pak jsem šel doprava. Doufám, že se tady neobjevili noví nepřátelé. Jsem sem šel. Tady mi ubral na nula. Pak mě dorazili. A naštěstí tady už není, když jsem ho zabil. Tady by tady měl být, já jsem šel tady pozdě. Tady by měl být ten můj zabiják. Tady. Bych se tam musel trefit taky nejdřív. No, je tady. Už je tu, hej. No, konečně jsem tady. Dolů to nevede, dobrý. Takže to je tady jenom jedna cesta. Se projdu do otevřeného prostoru, kudy jsem se mohl dostat i tudy, že jo? No jasně, to je úplně zbytečná cesta. Nevadí, tady je zase nějaká chodbička. Jak se to tak rozjelo? Co to je? Bojím se toho, nechci se ani hnout radši. To zabiju takhle. Nic jiného není. Počkat, nedělají ty boční tlačítka teď něco? No, nedělají. Třeba pomalejší chození. Ne, to je furt stejný, to vypadá. Škoda. Jsi říkal, že třeba v základu běhám a když něco držím, tak bych třeba jenom chodil. A zase tyhle naváděcí, to se mi nelíbí. No ty musím rychle. Asi tu, hej. Tady by měl být chvíli klidů. Nebude. Ale dobrý, takže zřejmě v této chodbě už žádný zo nebude, jestli to nepovede, kdo ví kam. Tady vemu jedno, jako tam bylo jedno. A tím to skončí a budu muset jít zase úplně do cizí chodby. Mám 5100 bodů. Sakra, nerozjížděj se tolik. Teďka jdu teda zpátky a tam nevím, jestli tam byla nějaká cesta. Tady, doprava. Je tady nějaká cesta, já nevím, kudy jsem přišel, takže možná jsem touhle cestou. To je zase takový objezd jenom, že jo. Vlastně, to je objezd a tamhle nahoře byl atom. Nebo co to je. Tak já to vím zase později. Tady je další chodba. Ještě dvě z a mám to. A sakra, to je jenom životnost. Ježiši,
Sklidni se, bábo. Dobrý. To není ani atom, to je nějaký něco. Tady mě to ale dostihne. No, to mě tady bombarduje. Nevím ještě, co to bylo, jestli ta energetická věc, kterou jsem předtím zabil ze zhora. No, teďka nevím, jestli mám jít doprava nebo doleva. To zkusím asi tady. Šumara, pomalejš. Já mám plnou životnost. Ještě druhá. Jaký nový nepřítel. No, teďka by se mi hodila, ale ještě je to dobrý. Sakra, ona to někam vede. Tam nemám prozkoumaný ještě. Pak už to nenajdu v životě. No to radši rychle zabít. Životnost. Slepý. Ať je to taky slepý radši. Jsem si bral životnost nebo co teďka. Jsem vůbec nic neviděl. To koukal, co je na zdi. Najednou mi tam blikla životnost. No, je to slepý, takže... Dobrý, takže tohle nechci, já mám plno. Do prčic. Já to radši zabiju, nebo mě to zabije. Vyčouhni. Tak. Vemu to tady horem. Asi jsem to měl vzít teda spodem, no, protože tohle někam vede daleko. Akorát jsem ho zabil. Já už tady dlouho nebyl ten bílej kulatej. Životnosti 3 dokonce, jo. Jsou štědrý. Ale to slepí. Tohle byla cesta jenom za životnostma. A tady já nemám natočený dělo. No, je to ten bombardér. A ho tady zabiju takhle srabácky. Počkám si na to. Tak. A půjdu asi tentokrát spodem. Ne, půjdu horem. Spodem bych se mohl dostat zase zpátky někam. Což asi nemohl teda. Prčic. No, sežere mě to. On to nikam nevede. A když mám 2 z, jak to, že se mi to nikde neukazuje, kolik mám z? Hele, další. Tak už zbývá poslední. Poslední z, to bych mohl dát. Mám ještě 2 báby. Abych aspoň viděl, jestli se dostanu do dalšího levelu. No, jenže teďka už vůbec nevím, kde jsem. Tudy jsem přišel, tam jsem to objel, takže asi pořád po téhle levý zdi bych šel. Co je? Mě tady něco žralo? Jsem zase nic neviděl, to mě žrala ta zeď. Ne. Co mě tady přizabilo, a to bych si mohl vzít ty životnosti tady, co jsou. Tak. A tady mě něco zabíjelo, takže tady jsem nebyl. Ale nemám úplně pocit, že jdu dobře. Tohle tady zase nikam nevede, takže já ho tady nechám. Zkusím to teda touhle chodbou. Teď už totálně nevím, kde jsem. Nic tady není, to se mi nelíbí. Tady jsem asi byl. To bude asi ta stará chodba, ne? Kterou jsem zkoumal předtím. Určitě jo. Protože tenhle tady ještě žije. Je to nějaký moc velký na to. A to není ono. To je nějaká jiná chodba. Tady to vede pryč. Tady už jsem určitě byl. To je nějaký hrozně moc velký. Já to nenajdu, ten poslední. Čekat, já se vrátím do té obří. Tam se mi to líbilo. Tady. Si tady něco nenajdu ještě. No, tady už jsem to vyžral. Já jsem šel, jasně, já jsem šel tady po těch zdech. Takže tady tu obří místnost jsem neviděl. Potom jsem vylez... Tady nahoru, zprava, a později jsem šel sem. To teda objedu ještě tudy. No tak tudy jsem asi nešel. Tak já nevím. Já vím, že jsem šel tam dolů a pak jsem vylez nahoru. Což bych mohl zopakovat. No, životnost.
Tady nic. No a to bude ta poslední cesta, kterou nenajdu. Tak já zkusím jít zase, jak jsem šel. Nebo jak si myslím, že jsem šel. Já jsem šel podle mě tady po té zdi. Tady. Takhle. Chtělo by to mapu. Tady nemusím ani střílet, bych řekl. Takhle jsem šel. Dolů. Zase zpátky, jo. To už se mi nezdá, že jsem tudy šel. Protože to je ta dlouhá. No, takže teď už ani nevím, no. Teď už ani netuším. No, tohle slepí všechno, takže tam ani nemusím. Něco předtím zabíjelo. A něco tam je? No, tak nevím, jestli tohle se potom otevře nebo ne. Se podívám nahoru. Jo, tohle. Tady už jsem byl milionkrát, jenom jsem to nechal žít. Já to radši zabiju, abych věděl, že jsem tady byl. A až něco najdu, jako třeba tohle, tak vím, že tam jsem nebyl. Takže teď jdu někam, kde jsem nebyl. Prčí zase velký prostředí. Tady se zabíjí něco na dálku. Tahle ta žárovka. Dělá by se mi životnost. Mám sice půlku. Už nemám půlku. A už jsem tuhej. A tady je to hustý. No, mám asi poslední život. Se trošku bojím. Dáme vpravo, vidím sice jednu bábu, ale myslím, že to je tahle, co mám teď. Ježíš, já jsem se zase objevil někde a nevím kde. Asi musím jít sem. Jo, tady jsem zabíjel tu kouli. Jo, tady je to prostranství. Napravo to bylo moc těžký, takže já půjdu sem. Zase tenhle ten bombič. No, vlastně sežerně, ty mě taky sežer. Když půjdu tady do nějaký slepý chodby, tam bývají životnosti. Co to bylo? Ne, to je něco novýho zase. Rychle to proběhnu. To nevypadá, že tady bude životnost. Tady bude spíš nějaký exit. Nevypadá, že tady bude zl. Že mě to zabije tady ten... Ježišmarja. No a teď už to zase nerestartnu. No já myslím, že to stačí, protože jako... Já bych to klidně hrál dál, kdyby to nemělo tak strašný ovládání. Protože to se nedá. Já to ještě znova spustím, jenom. Jestli to náhodou tam neukáže, jak se to má hrát. To zase... Strašně obrovský. Option 1 pro instrukce. Že bych to neměl nastavený, ty tlačítka? A, tady. Instrukce. Po těžkých dnech práce ve vývojářském institutu jsem si vzal domů nějaký experimentální zařízení, který ovládá nebo silný subatomický částice. Uspěl jsem v práci a vysálo mě to do světa bublin. Jo, ne, neuspěl jsem v práci. Dokázal jsem to spustit. Jo. Rozchodil jsem to a vysálo mě to do světa bublin. Skrz nějakou černou díru v koupelně. Dobrý. Ale já myslel, že mi to řekne, jak se to má hrát. Což asi na tom není co vysvětlovat. No. Byl jsem zachráněný přátelskou bublinou se vzduchem. A musím hledat radioaktivní power-upy pro moje vybavení a vrátit se domů. Použít mám středně... skener středního dosahu. Aby mi to ukázalo, kde jsou ty věci, co mám sbírat, jo. Takže já jsem něco nedělal. A potom se snaž najít. Aha.
Tak tohle jsem asi nemačkal. Zkusím. Jenom když najdeš všechny v tom levelu, tak můžeš zbytečnou nebo přebývající energii použít na přesun do dalšího světa. Další sekce světa. Taky si všimnu dalších věcí, které mi můžou pomoct vyjednat s nebezpečím. A méně přátelský věci toho místa. Power upy. Radioaktivní věc, který sbírám, to je Z. Power shot plus, to jsem nenašel. Štít, to je ten mečík. Extra život. Bonus score je jednosměrka a bonus energie. Tak já jsem našel jenom energii. Ovládá se to, ale ono, to je všechno. Joypad, no, tím řídím bublinu. Střílím bubliny a druhým tlačítkem pouštím těžké bubliny. A tlačítko Option 1 během hraní přepíná možnosti. Během intra skočím rovnou do hry. A Option 2 během hraní použije tu vybranou věc. Tak to ještě zkusím, jestli nějaký věci mám. A hlavně tu mapu. Takže teďka zkusím tohle. Aha. Asi můžu tady ještě zapnout nějaký vzduch, že mi to bude limitovat. Takže já si dám scanner. Aha. No tak teď už by to bylo jednodušší. Tak já to zkusím ještě. Tamhle vidím ty čtyři věci, kde jsou. Dobře. Puste mě z toho. A muziku nic. Burst. Aha, to chcípnu. To je dobrá věc, no. A vzduch si zapnu. Co se stane? Nic se neděje. No tak, ale já jsem ztratil život, to je napad, takže já to můžu rovnou, jo počkat, třeba tímhle by to možná mohlo jít spustit znova. Zkusíme ještě. Protože já můžu dát tady burst. A tyhle dvě tlačítka jsem snad taky zkoušel, ale zřejmě asi ne, zmáčknu. Ne, no, tak to prostě nejde spustit znova. To už je druhá hra, která nejde spustit znova na Linksu. Nebo to neumím. První byla, ale to byla nějaká podomácky vyráběná. To byl Centipede. A ještě se to seklo. Takže jdu na to. Teď už všechno vím. Já jenom nevím, jak se znova spouští hra. Jasně, puste mě na to. Podíváme se na scanner. A to znamená, že musím jít nahoru a trošku doleva. Nahoru a doleva. Se tahle ta bublina, to je nejhorší bublina, co tam je. Chci vidět, jestli druhý level bude furt tohle samý. Nebo něco jiného. Tak použiju scanner. Rovně nahoru. Rovně nahoru, jo, takový divný. Že by bylo Z někde, to bude ještě asi hodně daleko, to bude velká mapa, ten scanner to zkresluje. Doleva, nechoď tam, ale jenom tam střílej. Hlavně ono se tam může jít jinou chodbou. Jak to vypadá? No samozřejmě, že je to teďka napravo, to budu se nějak obejít. Snad to půjde. Bych potřeboval tady, ale ono to dál nepovede, no nevadí. Jaká. Ne. Tady jsou ty blesky. Já chci scanner. No, jdu úplně někam do háje. Tam bude určitě nějaký exit nebo něco, tam prostě nejdu.
Takže zpátky. Tady bych potřeboval prolíst zdí, tamhle to bude to z. Takže já půjdu po téhle zdi. Ježišmar. Počkám, až se zabije, tak. Tady bude zase ta bublina. Kluce dvě. Oni mi snad vlezou do rány, ne, vlezou do mě a pak nemůžu dělat nic. A teďka jsem zase nevím kde. Takže počkat, tady jsem nebyl. Podívám se radši na skener. Já jsem úplně někde jinde. Tak já tomu asi moc nepomůže ten radar, sakra. Počkat, já jsem tudy jsem šel. Tak a teď bych šel sem, jasně. Tady jsem zabil. Tady je bublina, ta mě zabila. Tak. No a tady to není, jo. No super, takže jsem tady chcípnul úplně zbytečně. Jak to? Kde to je? Nade mnou vlevo. To bude ještě úplně někde jinde. Tady nic není. Nade mnou vlevo. Tamhle je místnost a tam to je. Teď jsem u toho. No jasně. No jenže do ní se leze kdo ví kudy. Do těch laserů nechci, ale... Jestli se tam bude muset počkat. Já jsem měl minule 3, ale to nevím, jestli jsem sebral tohle. No nic, tak... Tam vím aspoň, že jsou ty lasery, že to někam vede, tak... Teďka půjdu jinam. A to nemusí mít ani podle mapy, že jo? Jedno bylo vlevo a druhý bylo vpravo. Se podívám. To něco někde pode mnou. No ale tady na to se musí takticky pomalu. A když se tam chci dostat rychle, tak to bude smrt. Počkat. Mapa. Pode mnou, jo. Bych řekl, že mi to bude úplně k ničemu, ten radar. On to sice ukáže, kde to je, ale jak se tam dostanu, to teda nevím. Hele, životnost. Zase tenhle ten. Dobrý, žiju. Ten je horší. Tady jsou tyhle ty... Hele, mám to. No, takže jeden mám. No, ještě tři. Použiju skener, takže teď půjdu nahoru a doprava. To taky vím, nebo aspoň teoreticky by to mělo být ono. Takhle. Tady. A dolů. Ježiši, no tak já to nedám. No a teď už vůbec nevím, kde jsem. Možná se objevuju vždycky na stejném místě. Tohle je ta druhá chodba. Předtím jsem šel do nějaký jiný. Zrovna uhnul v tu chvíli. Tady se něco motá. Tam zajedu. Není moc dobrý. Jo, to je ta slepá chodba. Totiž... A ne, ono stačí jen ťuknout. Tak, nevím, proč mi to nešlo. Už. A je zbombím. No, asi to bude účinnější trošku. Tady je dlouhá chodba. Asi bych se měl podívat na radar, kam jdu. No, ho nemám. Dolu. Musím dolu. Takže tady jsou tyhle ty blbý nepřátelé. Nebylo tam z, co jsem tam viděl. Jo, je tam. Tak fajn, že mám druhý. No, třetí
Jsem tak daleko, že tady ani nejsou vidět. Abych řekl, že nahoru a doprava. Já vlastně postupuju stejnou cestou, jako jsem šel minule. To třetí, ale nevím, kam jsem našel. To jsem šel rozhodně tady potom. Ale použijeme skener, už jsem blíž někde. Jo, takže tamhle nahoře vlevo. Takže půjdu furt nahoru. Ono to bude slepý, nebude. Že mám poslední život, to nemůžu přežít v životě. Tady do mě někdo vlítne, je po mně. Tak, podíváme se, jak jsem se přiblížil. Oni jsou vidět oba, takže prostě nahoru. Mě zajímalo, jestli když je nazbírám všechny, jestli jdu okamžitě do dalšího levelu. Nebo jestli musím přes ty lasery do nějakého exitu. Já si myslím, že musím přes ty lasery. A ještě by mě zajímalo, jak vypadá další level, jestli je úplně stejný. Graficky. A nebo jestli to bude něco úplně jiného. Ale to se nedozvím, no, protože mám jeden život. Potřeba nějaký životy. Dostanu bomby do hlavy. Tak je po mně, je po mně. To už nedám. To už nejde. No, takže bych ho zabil takhle nějak na dálku. To zabralo. A minule tady bylo milion životností a teďka... Nic a nic, ale ho zabiju takhle odrazem. Já potřebuji životnosti, proboha, dejte mi ty tři, co tam byly vždycky jednou. Tak ještě se podívám na skener, kde jsem. Ne, daleko. Půjdu asi doprava. Půjdu strašně pomalu. A stejně mi to nepůjde. Životnost. Životnost. Žiju. Oni mi opravdu dali ty tři životnosti? Čtyři dokonce. To ani nechci. To si tady nechám. Tak, žiju. Což ale nic neznamená, protože samozřejmě přiběhne nepřítel, stoupne si do mě a zabije mě, i když mám plno. Chtěl to přesně udělat teďka. Dobrý. Jak vypadá skener? Už tam skoro jsem. Zase životnosti. Ježíš, ono je to zase někde za zdí. Tady byly jenom životnosti. Nevadí, takže máme tady celkem tři životnosti, které ještě můžu sebrat. Já to potřebuji nějak obejít. Potřebuji nahoru. Jo, tady bude ta dlouhá chodba. Možná. Možná tady se někdo bombarduje. Asi vrátím pro životnost. Tak. Když se podívám, doleva, no, tak já jsem původně chtěl pro tu pravou, ale půjdu pro tu levou, no. Ještě, ne, tady teď chci, tohle je zrovna hodnej nepřítel. Hele, životnost. Je to sem. Ne, stačí, dobrý. Ne, nestačí, si ještě jednu vemu. Tak. Já furt ještě žiju. Jsem se nějak rozjel. Něco zlýho. Radši podívám na skener. Jsem u toho, takže měl bych to teďka najít. Tady pode mnou. To mělo být, ale to bude někdo strážit. No, vlastně bombardér. Ale ten tady je takhle blbě. Ten jde zabít ze strany. Do prčica jsem se tam odrazil, to jsem nechtěl. Pryč, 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 do prčic. Já chci pryč a jediný, co to dělá, že to jde do něj. Hrůza. No a já stejně potřebuji pryč, protože ty životnosti si potřebuji nabrát. Tak, ještě tam ty bych si mohl vzít. No jenže, kam teď? Vím, že je doprava, ale doprava to nevede. Já musím tam, kam jsem šel teď, a nahoru a doprava, možná. A nebo se ještě vrátím pro tu životnost, já se pro ní ještě vrátím. Doufám, že tam ještě trefím. Že tady nebude někde zapomenutý nějaký nepřítel.
to dobrý. Tak, mám plno. Sem už se vracet. No, radši to tady nechám. Třeba se náhodou sem ještě budu muset vracet. Doufám, že ne. Tak, teďka to vemu tudy nahoru. A sem. Takový blbej nepřítel, který ani není naváděcí. Takže mě tady vyděsit k smrti. Tak dělej. Už chcípnul. Vypadá to, že mi to přidalo body, takže asi zheb. Se podívám teda dolů, když už jsem tady. Ale dolů nechci. Spodem to asi neobejdu, to bude horem. Takže já chci jít jenom tam, kam musím. Tady tudy zrovna taky ne. Trošku mi to ubralo. Aha, tak ono to nikam nevede jinam. Ani dolů. Aha. Tak to je jiná. Takže tudy vůbec. Nakonec se tam bude muset jít těma laserama, ne? Že se to obejde nějak celý doklad. A to už je poslední věc. To je poslední, že jo? Nebo není? To tady nikde neukazuje ani. No, vpravo. Nebo to je teprve druhý? Tu první jsem tam měl přece, byl jsem úplně u ní a nemohl jsem k tomu. A když půjdu sem, tady je nepřítel, to se mi nelíbí. Vlez mi do rány, dělej. Mám 7000 bodů. Až umřeš, budu mít víc a budu vědět, že jsi mrtvej, dobrý. Já jsem tady na té druhé straně. Tohle bohužel někam vede a nevím, jestli jsem tudy náhodou nepřišel. Asi jsem tudy přišel. A tady to asi nikam jinam nepovede. Tak já budu muset jít zpátky. A nahoře byly ta životnost, že jo, tady. Někde. Jo. To si tady ještě nechám, abych ji mohl úspěšně nenajít potom. A teď jestli tím levým vchodem, nebo tímhle. Tady je taky životnost. Čeká, to zkusím asi tímhle teda. Tak jako už začínám zase vůbec nevědět. A navíc se vzdaluju od toho. Já nevím. A to vemu asi tudy. Ježiš, tudy to nevemu. No tak jsem si aspoň doplnil životnost. No tak někde byly nějaký chodby, ale to už nevím. Zřejmě dolů doleva, ale nevím, jestli odsáď nebo tam úplně dole. Tady to nikam nevedlo asi. Musím dolů a doleva. Tady se trošku bojím. Můžu jít tudy třeba. Taká dlouhá chodba, divná. A furt tady nic není, takže jsem tady všude byl. Teda nevím, kudy se tam dostanu. A nepřítel. Naštěstí ten hodnej. Ten tolik nebere a umře rychle. Už tak hodnej není. Bude slepý zase, no jo. Sice tady byli nepřátelé, ale bylo to slepý. Každopádně tady budou další. Takže jsem někde, kde jsem nebyl. Ale starý známej. Teď to na tom skeneru nemůžu v životě už vidět, teď jsem o 100 km úplně jinde. Schválně podívám. Samozřejmě. Chtěl by to mapu, a ne jenom skener. Tady nahoře byla životnost, to si pamatuju. Ježišmarja, kdybych tam neléz, nebo tady dole. Dole životnost, ale nahoře taky bylo něco. To prostě míření jak nepoužitelný. A nic jiného tady nebude, no, to je jasný. Ani chodba.
Takže odsejdu pryč. Ty tam nechám. Kdybych se sem ještě jednou dostal, tak budu vědět, že už jsem tam byl. Tamhle lítá ten. To jsem měl sejmout, abych právě věděl. On se v tom nedá vyznát. No, tady už jsem evidentně taky byl. Tady byl asi nějaký jiný zl, co jsem sbíral. Mě zabije ten hodnej, který tady žije. No, takže já musím zpátky. Ještě se podívám sem nahoru. Nevím už zase, kudy jsem přišel. Jestli zprava nebo tady, ze zhora. Už to vidím na radaru. Takže jsem přišel asi tady ze zhora, jo. Asi jo, tak já zkusím odejít spodem. Jo, tady jsem nebyl. Hezky mě to zmasilo. A když jsem tady nebyl, tak to znamená, že by tady mohla být životnost. Přesně tak. A tamhle taky. Ale to zase znamená, že to bude slepý a jsou tady jenom životnosti, že jo. Už taky známe. No, ho to ani nezabil, no jasně. No, takže musím stejně tam. Já nevím, já bych chtěl vidět, jak tohle někdo umí ovládat. To se nedá. Ale když jako pomalinku lezu, tak jakž takž to jde. Ale když se chci rozjet, tak to si úplně nekontrolovatelný. No, já jsem všude byl. Je ta chodba nahoru, teď bude zprava zeď, že jo? No. A tam líst nepotřebuju. Si myslím. Tak já tam radši ještě vlezu. Já jsem nahoru. No, to jsem zase tady. No, to jsem už u toho, ale já to musím obejít. Takže dolů a doprava a nahoru. Tady podle pravý zdi. Takhle. A nahoru. To je taky slepý, tak ještě okolo týhle zdi. Teďka jsem. A tady už jsem zase 100 km jinde. Ale pořád podle pravý zdi, teďka úplně na druhou stranu. Jasně, takže teď už je z toho levá zeď. A tohle není moc dobrá navigace, když já se tam k tomu můžu dostat úplně těsně. Ale abych se tam dostal, tak musím obět celý level. Jdu podle té spodní zdi. No, to vede sem. Tohle je tady na ty životnosti, že jo? Jo, jasně, to je tady dokola, takže jdu zase zpátky podle spodní zdi. Podle pravý. A nakonec někam dojdu možná. Tohle bude asi slepý, ano. Tady jsem sebral to z, to už říkám po druhý. To znamená, že jsem tady už po třetí minimálně. Teď jdu podle levý zdi. Tady je dlouhá chodba, ta nikam nevede, tady budou nahoře nezabitý, jasně. Já to ještě jednou zkontroluji, jestli je to opravdu tak. Abych se tady měl šanci ještě zabít. Protože kdybych si věřil, tak jsem vůbec nelezu. Jen tak já už si radši věřím. Teď jdu podle horní zdi a už za chvíli z toho musím vylíst. Protože už tady moc zdí nezůstalo. Podle kterých bych mohl chodit. Takže levá zeď. Slepý, takže pravá zeď.
Levá zeď. Sleduju levou. Takže někde něco musí být pořád levou. Ajajaj, ono tady opravdu něco je. Ježiš, mě zabijou normální opice. Obyčejný. Se nedá ovládat. Nedá. Úplně základní nepřítel, který tam stojí a nechává se zabíjet a já se o něj zabiju. No, každopádně jsem někam došel, no. Jak vypadá skener, to bude 100 km daleko. Ale já to dokonce ještě vidím. Normálně bych šel, hele, životnost. Normálně bych šel nahoru a to by bylo pěkně blbě, protože bych se tady nedoplnil. Tak dobrý, mám doplněno. Takže teďka je jediná cesta je tady nahoru. Tady budou nepřátelé. A bych řekl, že teda půjdu směrem k tomu. Tady někdo byl? Mě vždycky vyděsejí ty bubliny, protože oni než bouchnou, tak zbělají. Já si vždycky leknu, že tam jde ten bílej nepřítel. Ty rychlosti neporovnám tu velikost, on je mnohem větší. Blížím se, aspoň. Blížím. Půjdu podle horní zdi, to je blíž. Aha. No, tak to jsem zase došel daleko, nikam. Dobře, takže jdu dolů, podle pravý zdi. Nejdu náhodou zpátky, tady nějak dlouho nic není. Já nechci chodit těma katakombama, ze kterých jsem se konečně vymotal. Kde pro boha se? Já jsem asi v těch katakombách zase. Tady jsem z druhé strany. Teď už jsem byl někde jinde. To je slepý. No, tady bylo zo. To je vždycky v takový hranatý místnosti. Byl asi nějaký zapomenutý nepřátelé, no. Už jsem zase u té životnosti, co jsem si tady nechal. To je konečná. Počkat nahoru, ne. Já to zkusím se nějak vrátit. Tudy. Takže doprava šikmo nahoru, ne. Zkusím to šikmo dolů. Dejte mi sem nějakýho nepřítele, ať vím, že jsem tady nebyl. No, že tady jsem bohužel asi byl, no. Z toho se nedá vymotat tady to. To je peklo. Všechno vypadá stejně. A kdyby aspoň podle toho radaru, když už to vidím, takže tam k tomu mám jít a ne, že mám jít úplně na druhou stranu někam. No tohle taky znám už naspaměj, tady ten objíždějící tu překážku, kterou jsem jezdil dokola vždycky. Já musím jít úplně někam pryč. No do těch laserů půjdu. Jestli tam trefím, to bylo někde vlevo. To je dlouhá chodba, to jsem říkal, že sem nechci chodit. No tak tady už jsem po třetí. A když jsem z toho šel, tak jsem šel podle spodního. Možná, to je blbost. Už nevím, kam jsem šel a kde jsem byl a kde jsem nebyl. Ale je zase nějaký celý slepý, že jo? No, tak teď jsem taky asi po třetí. Ještě tady budu hodinu, než se trefím ven. No počkej, když jsem... Tamhle byl nepřítel, ale ten je tam zapomenutý. Tady bude dostat ta, ne? Ta životnost, kterou bych si konečně mohl vzít. Já vlastně ani nepotřebuju. No tak tady ani není radši. Jak tak koukám, tak já to vzdám, protože já se tady nedostanu ani nikam, ne? Že bych se dostal tam, kam potřebuju, ale ani nikam se nedostanu. Ale, lasery. Aspoň něco novýho, jak se podíváme za lasery. Když už nic. Možná.
Jestli mě to tady neumlátí, což mě samozřejmě umlátí. No tak já bych řekl, že to stačilo, protože to je pekelný, když tady není mapa. Příšerný. A ještě bez té mapy by to ještě šlo, bylo by to sice blbý, ale šlo by to. Ale to ovládání, to je naprosto šílený, strašný a příšerný. No, takže jak to vypadá dál, jsme se nedozvěděli, jak to vypadá za laserama. Myslím, že minule, když jsem tam šel, tak jsem tam prostě umřel na normálním nepříteli, takže tam asi, buď tam bude exit, anebo tam bude cesta k tomu poslednímu zo, ale mě, podle mě chyběly ještě dvě. No, nevím. Každopádně udělat to takhle, že tam není mapa, já se můžu podívat, že o metr dál je ta věc, kterou potřebuji sebrat, ale abych se tam dostal, tak musím najít cestu, já nevím, strašnou voklikou přes celý level. To je peklo. Je to bylo aspoň tak nějak normálně, že tím směrem se tam dá dostat, tak ještě by to šlo, ale tohle. Hrůza, navíc ta grafika všude vypadá stejně. I když ty tvary těch místností jsou různý a dá se tam trošku orientovat, ale jak je to velký, tak všude vidím jenom kus zdi. A až když to celý objedu, tak zjistím, že jsem tam byl teprve pětkrát, no. Takže strašný. A nevím, proč to nejde spustit znova. Máčně restart, no. Asi neumím máčnout tlačítko, nebo já nevím. Takže za mě teda špatná hra. Dám tomu dokonce odpad. A to kvůli tomu ovládání. Já nevím teda, co to má znamenat. Že se tam odrážím od těch zdí. Úplně šíleně. A ještě když chci někam střílet, tak tam musím jít. Takže já se bojím toho nepřítele. Chci na něj namířit střílení. A musím tam jít. K němu. Abych tam střílel. Hrozný. By šlo taky vyřešit nějak, jakože, nevím, třeba když držím, tak můžu jenom střílet a nechodím zároveň. By mělo zase další nevýhody, ale furt by to bylo aspoň trošku lehčí a šlo by to tak takticky procházet. Nebo kdybych se aspoň neodrážel od těch zdí. To je úplně nejhorší. A druhá věc nejhorší je, že když ten nepřítel je naváděcí, což teda aspoň jsou zblízka, když už. Když jsou ještě daleko, tak ne, tak aspoň to je dobrý. Ale když už je na mě naváděcí, tak on přijde a sedí ve mně a zabíjí mě. Kdyby aspoň o mě bouchnul a sebral mi to nějakou životnost, tak ještě dobrý. A když je ve mně, tak já musím nějak utíct dál od něj a pak ho zastřelit ještě zpátky. Takže za mě hrozná hra. Tentokrát Lynx zklamal. A půjdu vylosovat hru na příště, která už mě nesklame. Doufám. Takže to máme tady. Tady máme Bufkeho, novýho podporovatele, zpátky teda respektive myslím. Ten chtěl hru na přání Heroesy, to už jsem nahrál minule. Takže díky za podporu. Podporuje zároveň, nebo posiluje PlayStationa. Takže já to nejdřív odečtu. A pak to vylosuju. Takže, co to bude příště? A příště to bude zrovna PlayStation, nově posílený, tak se to vyplatilo. Ale teda bylo to na, to nebylo ani na milimetry. Jde to nějak zvětšit? Nejde. Jo? No trošku, no. To moc nepomůže. No. Ale počkat, kdybych to možná takhle zmenšil a takhle bych to zvětšil. A teď bych tam zajel. A to je prostě úplně přesně mezi tím. Tak, takže PlayStation. A počkat, ještě z Linksu musím odmazat tady tu hrůzu. Ne. Ctrl F. Bubble. Bubble Trouble. Tak a z PlayStation něco. Tak. Věříme si, že to ještě furt funguje na víc her, když na tom PlayStationu je jich méně než na té Amize. No to je nějaký rychlý najednou. Se nějak rozjíždí. Takže příště to bude jaká hra z PlayStationu?
Schválně, jestli to bude něco, co znám. Já si spíš myslím, že ne. Virtuál Kasparov. To budou nějaký šachy, to neznám. No. To budou šachy. To je jasný. Tady teď jde jenom o to, jak budou vypadat. Jsem snad na PlayStationu žádný šachy nikdy nehrál. Jsem hrál akorát námize. A pak možná na nějakým 8 bitu, ale to jsem jenom tak jako zkusil, zjistil, že jsou to šachy a konec. Já nejsem žádný genius na šachy. Tak to bude aspoň hezká prohra, no. A nakonec to třeba ani šachy nebudou. Jinak tady najdete seznam všech mých videí. Najdete tam způsoby, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A Bufke si převzal tady hodiny, což značí možnost cestování časem. Docela dobrá věc. By se mi hodilo. A zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště na PlayStationu to budou šachy asi. Předpokládám, že budou asi 3D. I když 2D by byly aspoň hezký. Ale 3D budou určitě ošklivý. Takže uvidíme.